dalším zápasem, aby se připravili. Vavřinec hra, Dunkertonči Příbra a Lorenzo Ciabotti. Thank you.
Vavřinec hrad, pan Kratlo Hončin Příbram, jinak jeho trenér je Jiří Vesecký, boxuje od roku 2008. Celkem 4 zápasy, 2 výhry, z toho 1 KO a 2 prohry. A jestli se nepletu, máme tady konec zápasu, takže já poprosím Redko, ať se připraví další borci ve válce 72,57 kg. A poprosím borci, aby přistoupili do středu ringu. Dalšího zápasu podle pravidel White.